vás vítám do dalšího videa na kanále na našem společném kanále tady z Megana, samozřejmě Megan je taky pozdravíme. Je úplně super. Vím, že to minulé pár dnes je brzo, nechtěl bych videu a nechtěl jsem natáčet, a teďka jo. Jo. Můžu mluvit takovou nahlas. Jo. Tak jo, no, prostě jo. A toto je další part na Rumínec Craft, dámy a pánové, nejnovější verze. Počkej, mě se to... A my se vlastně nemůžeme připojit, ale na tvůj ten... Zkus to jednou, rychle na to klikni. Ty jsi blboj. Musíš na to rychle klikni. 3, 2, 1. My se to tak... Musíš jít na můj. Ty můžeš jít. Ne, nemůžu. Můžu, nejde. Chápeš, že to nejde? To je můj server. Chápeš, pojď na můj, musíš na můj, prostě já nevím, proč to nefunguje, to je asi velký noob, nebo já nevím. Já pánové to na stopnu, než tady řešíme pravdu. Tak jo, máme, pokračujeme. A koukejte tady na Meganu skin. Má samozřejmě taky svůj nový skin, už ty vypadáš hezky, ty jsi sexy, no víc. Já jsem král a ne sexy. Dobře. Jsi prostě super. Tak jo, tady se vždycky budeme portovat, když umřem, takže... Udělej port. Tohle je port, ano. V prvním partu... Co to je za lag? Co to bylo? A tady udělám já barák. Jo, promiňte za ty lagy, to se za chvilku rozjede. Takže toto je portálek. Jo. Portálek. Nic, dámy a páni, toto je speciální video, protože vlastně budeme novou mapu. To je trapný, co? No, ale to je škoda, že nemůžeš žít na mou, protože já v nesmrtelnosti si do čestky můžu schovávat věci. Já to zkusím, jestli to dá mě. To možná je novinka v 14.0, co víš. Prostě, dámy a pánové, chápete to? On může otevřít čestku. Já taky lol! V nesmrtelnosti. Jo, koukej. Ty už to umíš taky? Tam to je novinka Kde je v ta 14. čestka? Tady je položeno. Já to zkusím taky. Ale to je pěkný na to potom není prostě mine. Jo, já jsem to taky, můžu to říct. Tam naházím diamanty. Kde seš? Jo, aha. A tam naházím dia. Tak, Ne, prostě ne. Dia, tak. To bylo na... železo. To je všechno. Já jsem tam dal taky věci. A šípy tam dám. A taky tam dej luk, ty blbe. Čekej, šípu se tam dá dát víc. Máme 3 různý ty ovce. Kolik tam toho můžu dát? O, 64. Hnědou, bílou a černou. Jo. Kde je ten písek? O, to je úplně Já jsem objevil železo. To je nám kům, když tam dáváš zlato. Teda dia. Proč? Co ti pomůže? No, čekej. Jako ty dáváš ven nebo do čestky? Do čestky ty trapáš. Tam jinam. Jo, já tam hodím. Ty XPčko tvary. No já jsem ale chytlej. Ta česká je furt otevřená, ona se bagla. Se mi vůbec nelíbí. Jo. Ona je bagla, to je hodně špatně. To je nejvíc špatně, co to může být. Já jsem to chtěl teďka. Jo. Luk ze šípama. Luku si tam dáme kolik? 2. Vole, víc se za chvilku potřebujou. Já to musím brát po... No tak tam dej... No však zbraně se tam dávají po jednom. Co to je za fail? 2, dám tam 4. Ne, 3 tam dám. Jo. A co ještě hodně potřebný?
Jídlo, no ano. Jídlo. Dej tam nejlepší jídlo, co znáš. Enchantovaný diamantový jablko. Dobře, ty myslíš. Pak tam dáme... To je žrádla. Toto. Dej tam melon. Sušenky. Mrkvu. Jo, děláme zlatou mrkvu. Ta tady je. To taky hodím a je tam. A potom si s ní uděláme enchant. Nejde. Já tam názvím všechny ty jabka. My budeme mít nekonečnou větší. A mě těch šušenek. Ne! To ne! To jsou plný kraviny a já tam nepotřebuji. Prostě ne. 5 minut, vy mě to přijde konečná doma, dámy a pánové. Promiňte, si máme zase zrychlený hlas, protože ten natáčení není úplně ultra super. Ale Megan má hodně dobrý program natáčení, protože mu to nelaguje, není v tom zrychlený hlas a je to úplně hladce. Ano, a já natáčet nechci. Proč? Přesto je ani nápad. Proč? Bosíňou. Já dám je podobně, bude tak Farming Simulator 2016. Doufám, že jste rádi. Lagy jako prase jsou. A teď by se to mělo rozjet. Ono ne a ne se to rozjet. Já mám 100% zalogovaný telefon. Bože, kolik je v šestce. Pane bože, když my máme nekonečno věcí. To je super. Já tam dám ještě pár toho. Šípů. Jenom trošku jich tam dám dalších 64. Já myslím, že už to můžeme přepnout, co? Ne, nemám dokončený barák. Jo. Pardon. Jo. To hned nějak vyřešíme. Co děláš s tou? No. Kde jsou stony? To je hned u začátku. Ale já už mám prázdný čapáčku. Takže ty ho vyměnil, nebo jsi zhrál do času? Já už ten stone mám dávno v ruce. Kamo, já bych chtěl mít tvůj phone. Teda ne tvůj phone, ale tvůj projekt na natáčení. To se nedá domů. Já jdu domů. Já se jdu upít. To nejde. Nejde vysmrtelnosti vůbec. Svět není fér. Zakroč má! Rychle! Rychle to musíme dostavit. To jsou ty největší lagy. Co když vedeš? Největší, co můžu. Já 100% něco puštěného v pořadí. Ale nemám. Ne. OK. Já jdu za sluncem. Ne. Zdy do brdel. Já jdu na západ a jdu říct slunci. Torč, dámy a pánové, já mám místo svítily torčku. To jsem ale rebelie. Hele, na konci světa jsem našel kopeček. Ne, není to ještě. Nešmátej na konec světa, nedovoluj si na konec světa, je to rebel. To co? To je konec světa. Tak na něho nešmatej, hlavně na něho nešahej, nebo tě zmlá. Necho, prostě nech. Pokud nehoříš, prostě nech. Chudáka. Já jdu za sluncem. Hlavně ho nech žít, prosím tě. Je, hele, ještě to není konec. To žít. Nech prostě žít. A pojď za mnou. Nebo se ztratíš ty trapáčku. Protože jsi taková lama, že se ztratíš. Běž do bičí, tebe nechci. Já se ztratím. Ne. Jo, už vidím náš kopeček. Oj, kámo. What? Tam byl. What is do this? Dámy a pánové, dnešní part
fakt brutálně Lagu of Legends. No za to je dobrý. Protože si schováváme čestí ze smrtelnosti. Jo, ale dneska... čurák. Ale dneska ještě nedojde... Počítač tak daleko od baráku. Musíme postavit cestu. Z baráku do Česky to uděláš ty. Ale dámy a pánové, abyste si v tom videu užili celý konec prostě této planety, teda planety tohoto youtuberského světu, tak uděláme to úplně Minecraft Pocket Edition. Prostě jsou úplně ultra. A vypadni ty creepere, my tě nechceme zapálat. No, hele, ale on je hned vedle čestky. Jo. No a dívejte se, dámy a pánové. No prostě, já to teďka na chvilku stopnu a zapnu to, až udělám tu cestu k čestce. Abyste viděli... To jsou z jeho XP. Můžeš být chvilku ticho? Abyste viděli, až to bude mít, a abyste viděli trochu hry survivalu. Takže já vám to na chvilku stopnu, ať si celý užijete a ať ten název pár stojí za to. Minecraft Pocket Edition. Ne. No, proč já na chvilku. Dámy a pánové, ale já myslím, že už jsme to stejně ukončili. Takže dále to uvidíte v příštím partě. Takže zatím... Prostě čus!